Jo, to si tak člověk říká, že mu ze štěstí přeje. Najde krásný domeček z garáží, kde chce složit svoje unavené kosti a najednou cvak. A člověk střílí do hordy nemrtvých, utíká skrz noc a bojuje o život do posledního dechu. Prostě jsem to zas jednou pořádně zeslonil. Zdravím, já jsem Fotřík Mirek a tohle je třetí díl ze série, kdy jsem se pokusil přežít 100 dní ve hře Project Zomboid. Jedenáctý den ráno mne vzbudili dva místní osadníci s tím, že u lampy je parkování zakázáno a že mám vypadnout. Tak jsem se sebral a vyrazil dál na cestu. Přibližně po kilometru jsem si všiml menší odbočky do lesa a z mapy jsem vyčetl, že by na jejím konci měla být nějaká opuštěná budova. Vyrazil jsem tedy po lesní cestě, když jsem se po nějaké době doplahočil skrz bahno k opuštěnému kempu. Teda opuštěný byl až potom, co jsem místním vysvětlil, že jejich ubytování už skončilo. Po menší čistce jsem se vrhnul na průzkum budov kempu. V jídelně jsem dal výpověď kuchařům. Stejnak moc dobře nevařili a u zadního vchodu jsem načapal ostrahu, jak si dává šlofíka, takže jsem ji taky propustil. Na jednom ze záchodů jsem pak s těžkým srdcem ukončil trápení u pízečky a tím jsem měl celý kemp opravdu už jen pro sebe. Takže jsem začal šmejdit. V kuchyni a ve skladu jsem toho moc nenašel, jídlo bylo zkažené a ostatní věci jsem už měl nebo to byly zbytečnosti. Venku jsem pak prohledal ještě altánek, v mapě si označil kemp, abych věděl, kde je, a pak kouknul, kam tedy vyrazím dál. Na cestu už bylo relativně pozdě, tak jsem posledních pár hodin dne věnoval tréninku tesařiny. Pak všude pozamykal a šel na kutě. Dvanáctý den po probuzení jsem se zbalil, napil a jelikož jsem byl krásně odpočatý, tak jsem pokračoval v tesařině a demolici vybavení kempu. Přece ten nábytek tady nenechám jen tak ležet. Poté jsem vybrakoval automat na občerstvení a vyrazil zpět na cestu. Při jízdě se mi stala menší nehoda. Ono totiž ve hře je sice poledne, ale v reálu byla půlnoc a mě začal přemáhat skutečný spánek. Naštěstí to odnesl jen lehce motor a já pokračoval dál za vysněným domem. Z mapy jsem zjistil, že už se blížím k hlavnímu městu, což se následně projevilo i na počtech chodců, kteří mě vítali na cestě. Po dalších několika kilometrech jsem narazil na plot a bránu, když jsem si vzpomněl, že před hlavním městem byla zřízená bezpečnostní zóna, aby zabránila průniku nakažených do města. Takže jsem se vydal okolo plotu, abych našel cestu skrz. V nějaké době jsem v plotě našel otvor, kterým projede auto a tunel směrem dále do města. Chtěl jsem pokračovat dál, ale nakonec jsem zůstal, protože mi došlo, že bezpečnou zónu vytvořila armáda, takže by v ní mohly být nějaké zásoby. Vyřídil jsem 3 otravy a jelikož už byl zas večer, tak jsem jen bezpečně zaparkoval, připravil si věci na ráno a šel spát v autě. Třináctý den jsem vyrazil hned ráno, protože jsem se nemohl dočkat, co najdu v táboře, i když jsem měl obavy, že najdu hlavně velký počet nakažených. To se ale překvapivě nestalo a z místních mě přišlo přivítat jen relativně malé stádo. Protože jsem chtěl mít přehled o situaci, tak první místo, kam jsem se vydal, byla strážní věž. Tu už jsem prozkoumal, ale krom knihy a baterky v ní nic úžasného nebylo. Rozhlédl jsem se tedy aspoň po okolí a vyrazil na průzkum prvního stanu. Byl to stan pro pacienty, takže jsem si vzal nějaké zdravotnické zásoby a pokračoval dále.
Prošel jsem takhle vesměs všechny stany, ve kterých jsem postupně nacházel hlavně armádní oblečení a sem tam krabičku s náboji. Postupně se ale zásoby začaly kupit a já se tak rozhodl, že si přivezu auto, abych furt nemusel chodit sem tam. Zvuk příjezdu mého mechanického oře přilákal další z původních zachránců, takže jsem je musel poslat do věčných lovišť, tentokrát však nastálo. Pak jsem zamířil k budovám, které jsem si myslel, že původně sloužily k administrativním účelům, ale po nalezení zadržovacích cel na druhé straně mi došlo, že to nejspíš byly laboratoře. V celách byly ještě nějací nakažení, takže jsem je sklidnil. A vrátil se zpět k průzkumu. Začínalo se taky stmívat, což mě přimělo zamířit k jedné z budov, ve které jsem našel pár vlastenců. Než jsem ale vymyslel, jak se do budovy dostat, tak osazenstvo vylezlo oknem a já jim šel vysvětlit, že měli počkat, protože kdo to má furt zasklívat. V budově v kuchyni jsem našel nějaké jídlo, takže jsem si dal večeři, porozhlédl se po okolí, jestli není někdo na blízku, aspoň částečně zabarikádoval rozbité okno a šel zas spát. Ráno číslo 14 a já se rozhodl, že v táboře už se mi nelíbí a tak se vydám zas dále na cestu. Vrátil jsem se zpět k autu a pak šel prozkoumat ještě poslední větší stan poblíž. V tom jsem konečně našel pořádnou výbavu, i když se jednalo hlavně o zbraně a munici, ale to mi vůbec nevadilo. Něco jsem pobral, udělal značku na mapě, abych na zásoby případně nezapomněl a vydal se pryč z kempu. Myslel jsem si, že brána z kempu půjde prorazit autem, ale to mi nevyšlo, takže jsem se opět rozhodl, že když už jsem v táboře a mám dost munice, tak si trochu zastřílím. Po tréninku míření jsem zamířil zpět k bráně, kde jsem pokáral obsluhu, že mi předtím neotevřela. A pokračoval dál směrem do města. Projel jsem druhou částí tábora mimo bezpečnou zónu a pak se konečně dostal do oblasti s vilami, kde jsem chtěl založit základnu. Postupně jsem kouknul na několik domů, dokud jsem neobjevil ten můj vysněný s velkou garáží a vysokým plotem. Bohužel mě k domu následovala i horda z okolí, takže jsem musel zajet o dům dál, abych ji odlákal. To se mi s autem moc nepovedlo, takže jsem zajel zpět a rozhodl se udělat docela blbost, a to odlákat chodce pěšky. Abych chodců na sebe přilákal co nejvíce, tak jsem jich i pár vzal brokovnicí. V zápětí jsem ale zjistil, že to moc účinné nebylo, zazmatkoval jsem a začal po všem střílet hlava nehlava. Bohužel mi ale rychle došla munice a další zůstala v autě, takže jsem musel vzít nohy na ramena. No, musím říct, že utíkat o život skrz tmu jen se zapnutou baterkou byl dost velký adrenalin. Neustále se mi ale nedařilo odlákat všechny chodce od mého budoucího domu a tak jsem musel nakonec složit hlavu v jednom z domů v sousedství.
Naštěstí jsem v něm nikoho nepotkal a nikdo mě do něj nesledoval, takže jsem zaběhl do ložnice v patře a tam to pro dnešek konečně zakápl. Patnáctý den jsem začal až v poledne, když jsem se nejdříve vrhnul na průzkum domu, kdybych v něm musel ještě chvilku zůstat. Nakonec jsem přece našel jednoho nájemníka, ale tomu jsem zařídil rychlý konec a já se tak vrátil k průzkumu. V kuchyni jsem si pak dal oběd a poté vyrazil zjistit, jaká je situace venku. Chodců bylo v okolí prvního domu docela dost, ale chodili postupně, takže jsem je zvládl uklidnit sekerou. U mého domu ale byla menší horda, kterou bych nemusel v boji zvládnout, a tak jsem se opět rozhodl jí odlákat. To se mi i nakonec povedlo, krom pár jedinců byl pozemek čistý a já se tak poprvé mohl pořádně podívat na mou budoucí základnu. Nejdříve jsem šel prohledat garáž pro několik vozidel. Vyřešil jsem mechanika s pomocníkem a pak jsem zjistil, že krom baru v patře má garáž i dva sklady, které se budou do budoucna hodit. Po garáži jsem zamířil do domu, který jsem začal postupně prohledávat. V jednom šatníku mi zas osud připomněl, že štěstí přeje připraveným a že není radno podceňovat oblečení a ochranu proti kousnutí. Dokončil jsem pak prohlídku a začal řešit rozbité okno v přízemí. Nakonec jsem si nadělal nějaká prkna z židlí. Okno aspoň částečně zabednil a v jedné z ložnic se konečně ponořil do říše snů.